protože si myslím, že to je důležitější než hrát milion not a milion přechodů breaků a spíš, aby to bylo jako puzzle, aby všechno zapadlo do sebe. Když je nějaký kytarový rip, snažit do toho kytarového ripu třeba zahrát splash nebo činu, tom to je jedno, ale aby to sedělo do té skladby s tím ripem, jo, aby to tvořilo nějaký celek. Takže právě, a kromě toho si myslím, že ne každý bubeník dokáže zahrát solo. Na YouTube je milion bubeníků, co hrají sola. A určitě si myslím, že se mnou budete souhlasit, že byste spočítali na prstech sice ne jedné ruky, ale dvou, jo, který stojí za něco a zbytek jsou buď kopírky, anebo nejsou dobře udělaný, nebo jo, není to ono. Thank you.